Brian Priske, myslíš si, že konečně tady prolomil takovýto tvrzení nesmyslný, že specifikum české kabiny, zahraniční trenér tady nemá šanci uspět? Já jsem rád, že to prolomil, protože vždycky, když tady to někdo říkal, tak jsem si jako říkal, to je úplná blbost, jo? Protože jsem si říkal prostě, byl tady pan Stramaccioni, který to jako nastolil, tak trošku, když to řeknu blbě, ale jako pro mě to je blbost, protože řeknu, máš prostě dobrý trenéry v Itálii a špatný trenéry v Itálii, stejně tak jako v Česku a stejně tak jako v Dánsku. On se mohl přijít nějaký Dán a být vlastně úplně na prd a my jsme si asi řekli, hele, nějaký Dán a mají tam na prd trenéry v Dánsku, jo. A tím, že přišel, tak přesně, tím, že přišel pan Priske, tak jak se říká, specifikum české kabiny, ale já když na to koukám jako takhle zvenku, tak mně přijde, že vlastně on přišel a jako, jako vytvořil tu českou kabinu, jo? Že jako zanechal to, co má mít ta česká kabina, to specifikum, ale přinesl do toho to svý. A strašně se mi líbí jeho komunikace, jeho jako slušnost taková, jo? Jeho odbornost, takže já pro něj mám v podstatě jenom slova chvály. Bylo zajímavé vlastně i to, jak neustále organizoval ta kolečka pozápasová, i když se nedařilo. Pak samozřejmě, když se dařilo, tak už to bylo veselější, dávalo to větší smysl. Bylo to taky obětí kritiky, ale nakonec se to ukázalo, že to tu partu opravdu stmelilo. Jasně, to je vždycky, jako když uděláš něco prostě netradičního, že jo, tak když se ti daří, já v té své kariéře taky jsem to několikrát zažil, že jako já jsem vymýšlel nějaký jako blbosti, nějaký jako srandy nebo něco takového. A vlastně, když se ti daří, tak to bylo super, jo, tak si vyhrál zápas a bylo to, jo, Folpi, udělej tu srandu, natočíme tohle video na sítě jako tým, jo, a tohle. A když se ti nedaří, tak to bylo, no jo, protože si z toho děláte srandu, děláš blbosti, jo, a tak, takže to kolečko bylo to samé. Když se dařilo, tak to bylo, koukejte, jak jsou stmelený, to je super. A když se nedařilo, tak jsem všichni smáli, že dělají kolečko, jo, takže to je ze všim. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.